Ahojte lidi, já vítám na posledního dílu na sérii Players 2006, tenkrát si dáme poslední tři levely. Měl jsem v plánu, že to dám na 11, ale kašu na to, protože tato hra řekněme nikoho nebaví a zároveň už bych si ji taky rád zbavil, protože už ji docela dlouho protahuju. Doma si! Dědečku, co to je? Temní chtějí napadnout tuto zemi. Strážce. Dokonce i teď duchové našich předků bojují za záchranu tohoto posvátného místa. Chci cvičit, Enisi. Chci se pomstit. Musíme si pospíšit. Cesta před tebou je dlouhá. Nebude to snadné. Chci ty šmejdy mrtví. Všechny. Za každou cenu. Zabere to hodně času. Musíme začít. Čeká na tebe 7 zkoušek, Domasi. Za každý posvátný klan jedna. Jdi teď do duchovní jeskyně. Ty? Jak jsi se sem dostala? Máš mé neskonalé díky, člověče. Nejprve jsi mě dovedl do úkrytu a nyní jsi mě zavedl až sem. Vedeš si nadmíru dobře. Tommy! Temní už jsou tady! Rychle! Vrať se ven! Dědečku! Musíš toto místo opustit, Domasi. Nejsem připraven. Duch Anivaya v tvé duši jasně září. Tvoji předkové se na tebe usmívají. Nyní s nimi musíš bojovat. Ukaž jim sílu našeho lidu. Potřebujeme jinde v této zemi. Ale ty musíš jít do ocelového světa a zastavit tu invazi. Použij proti nim praně temných. Vrať slunce na tuto zemi. To jsem asi dělal celou dobu. To jste nezbraně. Portál taky úžasný. Prdele. Mě.
chcípni! Chcípni! Get that to high school, baby! Jo, chcípni! Ty vole, ale jako... se jako nečekám. Já mám futuru, ty vole, čumem. Ty vole, ale jako to vlastně sere. To budu rozbít. Tohle. Jo, tohle je zastaví. Doufám, že to pomůže, dědečku. Hej. Jsou do prdela. Já se s tím plně sere. Strašče, ty hajzle! Vrať se zpátky! Ukaž se mi! Moje arenka se tady dělá. A odkud mám čorovat tu elektriku? Tady z boku. Tohle je ta červená. Člověče! Proč jsi přišel? Jsem tady, abych pomstil svůj lid. Tvůj lid? Kdyby nebylo nás, tvůj druh by nikdy neexistoval. Byli jste vytvořeni pouze jako potrava. O čem to mluvíš? Kdysi nebyla vaše planeta nic jiného než louhá skála. Oseli jsme váš svět jako tisíce jiných. A tím začal organický život. Vrátili jsme se sklidit naši úrodu, když dozrála. Jste náš majetek. Jsem válečník kmene Čeroký. Nejsem ničí majetek. Čeroký? Tomu slovu nerozumím.
Tvůj duch je to, co tě odděluje od ostatních. Proto jsi byl ušetřen. Přidáme tvou sílu a vědomosti k našim. Staneš se jedním z nás. Staneš se Bohem. Jsem tady jenom proto, abych tě zabil. Tvé dovednosti jsou úžasné. Ale nedají se srovnávat s mocí strážců. Prohraješ a my sklidíme tvou planetu. To je konec. Teď je konec. Ne, Tomas. To je teprve začátek. A co teď? Ještě jednou bych to potřeboval. Ne. Další strach. Thank you.
Tyhle, co se po mě chce, ty velký barady. Jde tady. Vole, hej, jsem rád, že jsem mohl hnout. Ano, jsem rád, že jsem to trefil. Vole, jak to mám jako dodžinout? Jako vím, jak na to mám dodžinout, ale jako 12 nedal. Jaký byl super, kdyby se fungoval. Kdyby neměl nečít, tak jo. Ty vole, hej, ale to je taková otravná jebka, tyjo. Já bych rád, kdybych ty našel ty bílý. Trefuju, jako to myslím, že už to netrefuju, to no. Nic nedělám. Uchvatné, že jsi ještě nezemřel. Můžeš těch bestií poslat, kolik chceš, ale já jdu stejně po tobě. Abych těm strážcům přikázal,
aby tě po okamžiku zavrhl. Keci! Tvůj život je v mých rukou. Od chvíle, kdy se sem vyrazil. Místo toho ti však nabízí její život. Na důkaz mé víry. A zaujím místo, které jsem pro tebe připravila. Dobře, to bude něco. Výborně, je poslední level, matčina obětí, výborně. Hleď! To, co teď vidíš? Nespatřilo lidské oko po tisíce let. Čeká Ty jsi člověk? Kdysi ano. Před mnoha generacemi jsem byla také přivedena na toto místo. Sklizena jako mnoho ostatních. Jako ty. Odporovala jsem. Bojovala se strážem sféry až do této velké komnaty. Sféra poznala, že jsem byla výjimečná. Zesála jsem. Byla umlená. A tak mi nabídla dohodu. Můj bude ušetřen, pokud ji nahradíš. Ano, stát se nesmrtelnou nebo zlínu. Je jasné, jak jsem se rozhodla. Jako teď ty. Tak to je pilce, aby měli dnes.
teda furt tu sračku. No, trochu to do prdele, tak to draví. Čekej, ne, vole, tam nevidím, pas, co se stalo, čas krávě. Výborně, tak najít tu jedno pole, tak to ještě Talone, co to děláš? Ne! Výborně, mám tolik života, takže mám rozdávání přímo. Poslední fáze, výborně. Co ode mě vlastně chceš? Vidím v tobě to tež, co své kdysi ve mně. Ducha válečníka. Ta síla sebe dělá dokonalou bytost promluvíněně. Nepřišel jsem, abych tě nahradil. Přišel jsem, abych tě zničil! Neplýbej časem na marné pokusy ublížit mi. Tvá vole je jasná. Nesmrtelnost nebo zapomnění. Dobrá tedy. A nyní zemřeš. Mohl jsem tě nechat pokračovat v ničení celých civilizací. Muselo to skončit. Sféra je civilizací sama o sobě. Živý organismus. Její zničení
by se rovnalo zločinu. Sféra je parazit. Musí být zničena. Poslouchej mi, doma si ta vůdy. Můj čas v tomto světě vypršel. A až tu nebudu, musí se spojit se sférou místo mě. Neumíš si představit. Jeho moc získáš. Můžu dělat skvělé věci. Můžu. Poslouchej své srdce. Ví, co musí být vykonáno. Ano, dědečku. Musím. Dědečku, jsem... Ne, Tommy. Ještě není tvůj čas. Sféra? Temní? Zničení, stráveni slunečním žárem. Země starobylých je obnovena. Tvé jméno zde bude navždy posvátné a bude v srdcích všech čeroký. Ani vůdy nikdy nezapomenou, co jsi udělal. A támhle je ta, která ti chce poděkovat ze všech nejvíc. Jen. Halo, Tommy. Jen, je mi to moc líto. Nemusí. Jsem tady mezi svými bratry. Duch Cherokee obklopuje toto místo. Je to jako návrat domů. Jen kdybys tu mohl taky zůstat. Nemohu. Duch Jen nyní sídlí zde. Ale ty patříš do světa živých. Kdy tě zase uvidím? Až přijde tvůj čas, budu tady. Čekat na tebe. Do té doby na tebe budeme dávat pozor. Je čas. To bude trošku susno. S Bohem, Tommy. Že Borce bude takhle? Stal se z tebe velký člověk. To mi tam přijde jako dědek. Ty vole, jsem tak rád, že jsem se toho zbavil, ty už. Takhle já se pro vás pro tento poslední rozhodčím a čau.